O prvním listopadovém víkendu proběhla v Kulturním domě Vltava republiková postupová soutěž ve společenském tanci. Tato již tradiční akce má název Dvořákův pohár a pořadateli jsou Kulturní a společenské středisko Vltava a Středočeská divize Českého svazu tanečního sportu. Sponzorem je tradičně Krautská česká spořitelna. V průběhu téměř celého dne se soutěžilo ve standardních a latinskoamerických tancích. Letošního Dvořákova poháru se zúčastnilo velké množství tanečních dvojic a odborná porota neměla při hodnocení lehkou práci. Všichni tančili výborně. Vedoucí soutěže byla taneční mistrová paní Jana Dětinská a taneční mistr Karel Maršálek. Ve standardních tancích soutěžilo celkem 55 tanečních párů a v latinskoamerických tancích 43 párů. Byla to přehlídka krásných šatů a talentovaných mladých lidí. Nejúspěšnější byly taneční páry z pražských klubů Astra, Joffin a Styl. Velice pěknou cenu si odnášel i taneční pár z Kladna. Broušené poháry předávala vítězným párům pracovnice České spořitelny paní Věra Pavlů. Společenský tanec se stává mezi mládeží sportem stále rozšířenějším a lákavějším, o čem svědčí i velké množství účastníků letošního Dvořákova poháru v Kulturním domě Vltava. Ramblin' rules, ramble on.